Zdravičko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Prája a já vás vítám do další epizody Pokémon GO s Prájou. Dneska legendy mé, tady máme Snivy Community Day. Konečně po dlouhé době zase Community Day, zase na nějakého startera. Sice Snivy už shiny byl, ale já ho samozřejmě nemám. Takže jsem se na tady tenhle ten Community Day docela mega těšil. No ale co vám budu povídat, dneska to není ani tak o tom Snivy, ale dneska je to o Stardustu. Dámy a pánové, dneska je samozřejmě trojnásobný Stardust za chytání Pokémonu. No a na začátek, teďka vidíte, že ještě nejsme pořádně ani v parku. Jo, jeden ček, druhý ček, třetí ček a je tam shiny Snivy. Tak, legendy mé, tak se mi povedl hnedka ze startu prvních 19 minut, no dobře, vycházel jsem teda z baráku o 5 minut později, ale prvních 19 minut a první shiny Snivy chycen, takže úplně nádhera, 430 a je úplně na nic. Dobrá, tak ale máme, krásně začínáme prvním shiny. No a kde jsou další? Pojďme nějaký šaniček. 3 tady jsou, 4 tady jsou. Nope. A další šaniček. Tež nic. Tež nic. 4. šaniček. Tež nic. No nevadí, ale musíme nažavit incense a musíme nažavit samozřejmě Star Piece, protože ten trojnásobný dust chceš. Jenomže co mě dneska úplně absolutně sere, že začalo fučet jako kráva. No a co vám budu povídat, slyšíte to na té kameře sami, bude to úplně šílený. Já nemám Star Piece. No já samozřejmě Star Piece nemám ani jeden, tak musíme koupit. Šubo tam za 100 goldíků, aspoň na těch 30 minut. Bude mě to teda docela stát, ale máme 1000 coinů, tak v pohodě. No ale jsou tady samozřejmě ještě krásné bedny, a které jsou zadarmo. Takže ultrabal, 30 ultrabalů, proč ne, za free, dej to sem. No a event box, jeden remote rave pass. Jenomže já už mám u sebe 3, takže prvně musím jeden využít a potom mě to dovolí si to koupit. A daily free box, 3 pokebaly a jeden potion. To vám teda řeknu, to je bomba. Ty vole, tak já mám Star Piece. No? Jich mám dokonce 30. What the fuck? Bože můj! Hej, to vystřihni rovno, že jsi to kupoval. Ty tak, to ti je normální masakr, já jsem to projížděl, říkám, nemám Star Piece, OK, musím koupit. Teď jsem ho koupil a dívám se a tady mám 30 Star Pieceů, to si děláš prdel, kde jsem to vůbec sehnal? What? Co to teďka, ty nekoupil jsem jich 30 náhodou? Protože tam není 30. What the fuck, to jsem fakt tak byl slepej. No tak jsme vyhodili zbytečně 100 goldů, ale zapínáme ten Star Piece. Kde já jsem koupil 30 Star Pieceů, to mi vysvětli, to fakt jako mě teďka úplně dostalo. Říkám, nemám ani jeden dobrý na jednu boom 30. Tak, kolik nám teda vůbec teda Stardustu za jednoho Snivyho? Tak, šubo tam na nice. No, jinak samozřejmě úplně zářilo slunko úplně nádherně. Dojdeme do parku a nějak se prostě zatáhlo šíleně, no tak jako asi nevadí. Tak, kolik to bude, prosím tě? Pověz mi. Jedna. No, dvaja, na pána, traja, výborně. A Stardustu se Star Piecem to je 450. To je docela v klidu. Tak fajn, takže farmit. Chytat úplně všechny, farmit ten Stardust. Máme 2 332 950 Stardustu. Nice, tak uvidíme, kolik budeme mít na konci. No, a další shiny nic. Legendy mé, tak tak máme aspoň chvilku závětří. No a co se podařilo? Další Snivy shiny 72, ale je tam. Takže výborně. 41 minut a mám 2 shiny. Teďka jdeme na rock'n'rollu a kdyby ta padla shiny, to by bylo insane. To by byla úplně magořina. To vám povídám. Tak, ale Snivy bude dobrý, 72. Nebude dobrý, ale když se podívám na ty IVčka, tak teďka prý jeden z nejlepších superiorů na Great League je 1.14.1. To je jenom tak, jako pro zajímavost, jestli třeba náhodou máte. No ale my teďka jdeme ještě na raid, na jednu rock'n'rollu. Jak jsem zmiňoval, tak pojďme dovnitř. Princes, dnu. Masakr prostě, tak zkusíme být trošku ze závětří. Nebude nám tam fučet. A jo, a už fučí zase. No ale, jak já jsem říkal, 42 minut.
a dva shiny. Přišel Mára o půl a Máru, kolik shiny? 11, teďka už 12. Za 30 minut, no teďka mu trvalo 11 minut na to chytit dalšího. Ale ty vole, za 30 minut 11 shiny, to úplně jako odpadnem. Jak ty jsi to měl, 4 po sobě? No, z 5 4 byly, no. Z 5 nakliknutých 4 shiny, jej. Já, kdyby se mně to povedlo live na kameru, tak to je taky hype, vám povím. Že normálně odpadnem z toho. Tvoje skvěle zadačil, povrdu. Já jsem si no, říkal, jako... jeden, dobré, no, dva, okej, to se stane občas. Potom jeden nic a potom další dva, tak jsem si říkal, jako, dobré, tak aspoň jsem si udělal screen toho žurnálu, víš co tam. To je prostě ty nejlepší situace, nemůžeš mít tu kameru otevřenou furt a prostě natáčet furt. Takže prostě bohužel to tak vychází, no. 60 vteřin. Jedna rock'n'rolla, shiny je, krásná je a právě musí mít. Jo, jde to tam vidět. Jo, pět nakliknutých 4 shiny, masakr. Masakr! Teďka už tady začíná fučet, tak Mara má dobrou poznámku, že prý na netu píšou výstrahu před silným větrem, takže kdyby dneska byla epizoda jenom šššš, tak se vám moc omlouvám, ale za to nemůžu. No, můžu. Kdybych nebyl línej a udělal si chlupáčka na mikrofon, to je takovej ten fluff, nevím, jak se tomu říká, jo, říká se tomu dead cat. Ale to je na takové ty obrovské mikrofony, no a na ten malý foťák, co já mám, to bych fakt musel dělat nějak ručně, rozstříhat nějakou čepku nebo něco takového. Já, nechce se mi do toho. Ježišmarja, ono už je dole. Bylo co, 5 vteřin? Ani ne, ani jsem neodpálil meteor mash. Tak, Golden Raspberry, Revive, Super Potion, 2 Rare Candy, 1500 Stardustu a 3500 zkušeností. Odklikávaj, dávaj kasino. Shiny, shiny? Ani jedna. Tak, a teďka Prája. Shiny check. Já už jsem se chtěl začít smát jak blbec, ty vole. Už to tak jako, už tam je ten shiny. Nebylo. 675. Maru, naše encyklopedia. Kolik je 100% IV? 80 něco. Nevě. Nevě! Taky profesionála nevě. Větr nám fučí, musím kričat. Tak, chycena. Výborně. A je 675. Musíme ale tornádu se najít. Tak jdeme, odklikáme si tady ještě kvestíky dneska. A je tam další snajvy. Já nechci se mi ochytat teďka. Shiny check montáž. Shiny check. Počkej, je shiny? To je dement. A jak já? Ty, je shiny nebo není shiny? Já nevím, jak by mohl být. A princezna nemá divné keci, ty vole. On je buď hodně na strany, já nebo nevím, co se děje. Tak, tak to má být. Gáče, gáče, gáče. 369. To je nic moc. Tak, teďka jdeme na Maru, jo? Pět po sobě. Tak shiny check. Nope. Shiny check. Nope. Shiny check. Nope. A shiny check. Nope. OK, legendy mé, tak jsme našli tornáduse, ne tunduruse, jak jsem furt říkal, ale tornáduse. A to je ten jediný, který mi furt ještě chybí na to, abych si tam mohl odkliknout ten quest Season of Legends, tam je Take a Snapshot of Tornadus. No a já ho do teďka nemám v žádné formě, takže tohle to bude krásně nový zápis. A jsem úplně mega rád, že jsme tady jednoho našli. Tak tornádusy, tornádusy, buď skvělý, buď nejlepší. No sice tady zrovna tahle ta jako opelichaná kačena není moc dobrá. Vůbec není moc dobrá, ona jako flying útočník je úplně špatná, ale jedna na zápis musí být, ale tam to končí, fakt stačí, to nerejdujte, ta je úplně lachtá, polu spíš. Ale dneska je to dobrá detektivka, tady jako pobíhám vždycky a kde by mohlo být závětří, pozoruju kudma fučí vítr, opět aha, stromy se ohýbají takhle, budu se muset postavit takhle, ať máme závětří. Tak, tornárusy, kurník, lehni už. Lehni už. Já tady mám aluanskýho golema. OK. No. A teďka tady tak jako chodíme už jako asi 40 minut. Kecáme samozřejmě o lolku, o lootboxech, jako jak teďka pár youtuberů dělalo, že bajca a inkubátory a tak dále jsou v podstatě lootboxy. A že je hrozně malá šance na to vůbec vylíhnout tu happiness s tou květinkovou korunkou a vůbec na to, aby byla shiny a tak dále. No a že už je to takové jako, radši do toho nedávejte peníze a tak. No ale, chodíme, kecáme,
A legendy mé, kolik shiny jsem pochytal, to je úplně masakr. Na to se podíváme, ale prvně tady. Tornadus, Tundurus, který to je? Tornadus to je. Tak. 2259. OK. Že bych hnedka na první? Ani náhodou. No, to chvilku teďka bude trvat, že? Oh my god, ale už začíná mi zmrzlé pasky z toho, jak tady furt a furt fučí. Počkej, princezna se na mě děsivě dívá, když jsem mu řekl, že mám 2259, je dobrý? Nevím, to je pořád slavé. Jaj, ale už já taky výra. Šumí na mě, tlemí se. Říkám, že bych měl stovku. Registruje to Pokédex. Woohoo! Je tam, můžu z něho udělat snapshot. Tak, a je? A je? No, je tu pelachtanek, ale má zajímavé pozadí. No, to čumím. Hele, pojď. To, co je za ním, než má pěknou prděl. Tak, snapshot 6 a ještě s nevýraním, no dobré teda. Tak, ale nádherná fotka se mi povedla. Proč ne? A pojď teďka ale s Navy na shinyček. Ježišimare, tak ne. No ale podíváme se na ty shiny. Čekujte to, 78, úplně nádhera. Potom další shiny, 81, taky úplně bomba. Potom další shiny, s Navy. Tady 352, potom tady 112 a 51. No, takže jako docela to popadalo, tak čumím. Tak, legendy mé, 13.44 a je na čase udělat nějakou rekapitulaci. Ale předtím, jeden shinyček. Samozřejmě, že je tady shiny, je to tam 79, je tady další shiny. No, co vám budu povídat? Padá to docela dost a pojďme se na to teda všechno podívat, co teda padlo. Hlavně kolik jich padlo, protože já už sám ani nevím. Tak, gáča, Snivy Shiny, byl chycen, 79, vidíte, my tady tak máme jako legraci, no. Je to tady takové veselé dneska, co si budem povídat. No, tak tenhle ten Snivy se teda moc nepovedl, ale pojďme teda, počkej, ještě jeden Shinyček? No, to by byla moc velká halus. Takže, Shiny. Wow, těch je teda docela víc, než jsem čekal. Takže to máme 3, 6, 9, 11. Což je na moje poměry teda docela dost. No a pojďme se teda podívat na nově chycené. 79, no samé takové velké borce chytám, no. Tak 494, 370 jako OK, 78, no prostě takový jako úžasní borci, 81, 352, tenhle ten je možná jako asi nejlepší, ale taky je to jenom stovka, 51, no 369, 72, samé takové velké borce chytám. Takže jich máme zatím 11 za teda 2,5 hodiny. No fajn, to je docela dost. Takže shinyček? Nope. Tak shinyček? Nope. A shinyček? Nope. No nevadí. Ale musíme teda vybrat aspoň nějaké ty questíky, co tady máme chytnit těch XY shiny. Tak shinyček? Nope. Nevadí, odkládáme. A ještě teda jeden snajbiček? Tak, snajviček, taky nic, nevadí. Takže jakože v pohodě, no, docela to padá, co vám budu povídat. Co? Na co jdem? Zase rock'n'roll? To je krásné, kamo, ale já ti tak asi povím, že... No, ale to já bych radši třeba toho... Tornádu se, Tunduru se... Hej, tak ta rock'n'rolla je mnohem zacnější a mnohem lepší. Ale tíško stejně nebude shiny. No a snajviček taky... Takovým přístupem si nezasloužíš ani snajvi už další shiny. Princes, ty ses nějak rozjel. No, co vám budu ale povídat? Je to dneska fajn. Sice jak ten vítr fouká, tak je docela i zimka, ale tak... Aspoň je pěkně. Počkej. Tak... Trvalo nám to celých 8 vteřin, tak pojďme do toho, jeden velký shinyček. Nikdo. Se, panda, kdo ho má největšího? 644? 667. 607, princes ho má největšího, no dobré. Další taky borec shiny. Úplně velikán, 34, to jo, to chceš, no. Nevím, no, dneska těch shiny je teda dost, ale jako všichni jsou takový trošku lachtanci, co si budem. Tak, jedna, dva, traja. A ukáž si, že si třeba stovka. 34 a stovka. Kolik je? Stejně je malutky. Tak, co jeden snajviček?
Nope. Co to je volvuješ, princez, ukaž. Shiny 96 si říkal? Mhm. V pohodě, bude to velký Sviper. Čest, je krásný úplně. Serperior. Serperior, no nádherný je. Sviper je vlastně ten rival od Zanguse, že? Což mi připomíná, že bude za chviličku ten event na ty rivaly. Nice. Víte, právě už tady má konečně taky dalšího Shiny. Konečně, no, trvalo by to 5 minut na dalšího Shiny. Ale tenhle ten je aspoň konečně trošku velký. 446, jestli se nepletu. Tak, čist, gáča. Snivy byl chycen a... Pojď, ukáž, že jsi dobrý. Aspoň nějaký... Oh shit, kámo. Tak to je docela borec, toho vyvinem, ne? Stejně těch candy máme dost. A musíme si udělat tady tenhle ten community day, aspoň nějaký evolve a Praia bude mít konečně svého shiny Serperiora. Na což se úplně mega těším, už jsme ho viděli u princezny a je fakt úplně krásný. Tak, Servine. Ne taky za... Oh my god, to je nový zápis? Já jsem ještě neměl? OK. OK, takže to asi ten největší bude taky nový zápis. Tak to jo? Tak legendyme, tak pojďme ještě na jeden nový zápis. Masakr? Já jsem ještě nevyvíjel Snivyho. Tak to je teda hodně divné, ale jako OK, proč ne? Takže další nový zápis. Čest, no ten je nádherný. A hnedka nový zápis Shiny, Serperiore, pojď vítej. Nádhera. Let's go. Superior 1289 a teďka bude dobrý na PvP, pojď, ukaž se, že přijdeš přesně na 1500. Pojď. Ty 1494, to není vůbec zlý? Na to, jaký má staty? Ty, tak ten bude hodně dobrý na PvP. Jako nebude úplně nejlepší, ale tak podle mě top 50 bude určitě. Se fakt krásně poved. Tak co, jeden další snajviček? Nope. A dívej, další shiny snajvy. 584, oni začínají být větší a větší. Tak, nice. A pojď, ať si dobrý, kámo. Když už jsi tak velký. Pojď, 1, 2, 3. Výborně. Ty, ale to mě fakt mega překvapilo, že jsem ještě nevyvíjel. Ale tak co, aspoň to je takové tematické na community day. No dobrá. Tak, co, nějaký další shinyček? Nope. A dívej, zase další shiny, to si děláš prdel, jak to teďka padá. 4 za posledních, ani ne 10 minut. Tak, 1, 2, 3. A tady tohle to všechno můžete přeskočit tím, když chytáte na fast catch, neboli quick catch, nebo říkejte tomu, jak chcete. Ale minulá epizoda Pokémon GO s Prajou, máme právě návod, jak se ty quick catche a fast catche dělají. Tak, shinyček, nope. Zase další shiny, tentokrát další velikán 85. Hej, to není možné, jak to teďka začalo padat, to je úplně mazec. Tak 1, 2, 3. No. Sice je to takový expert zas 85, ale třeba furt by mohl být stovka, že? Furt můžeme doufat. Tak, no, anebo taky ne. Fajné. Tak co, ještě jeden shinyček? A zas nic. Hej, ať padnou dva po sobě, to by bylo fun. Tak, aby toho nebylo málo. Ještě jeden shiny, to už je asi který 5., 6. Jenom za tu chvilku, co tady sedíme, úplně mazec na 4 lůrkách, ještě k tomu incense a jenom prostě jedeš jeden za druhým a fakt to padá hrozně. Tak 180 a price, no, nic moc, ale další shiny. Co, zkusíme ještě nějaký snajviček a všichni vychytaní. Fakt všichni vychytaní, ani jeden nezbyl. Ty úplně masakre, já jsem úplně mrtvej. Chytal jsem teda do 3, ale 4 hodinky jako venku, jak tam na to, jak tam fučelo a jenom v mikině. A docela mě chytli záda. No, ale absolutní masakr, co to je za community day? Jako teď tady mám ještě jednu 654 obrovskou, tak tu chytíme. Ale fakt masakr, já normálně musím říct, že ještě, že tam byl teda ta bedna s těma 30 ultrabalama. Protože podívejte se na tohle, jo, já ti mám už jenom 20 posledních ultrabalů. 20 ultrabalů a to je všechno. Už nic mi nezbylo. Jsem dneska docela valil. Jako všichni víte, že já komunity je jako moc nehrotím, že spíš třeba jenom kontrolu a chytám potom ty shiny a tak dále.
ale vlastně, když jsem se teďka naučil pořádně, jak dělat fast catch, quick catch, nebo tak já jsem to uměl jako dlouhou dobu, ale teď jsem si nějak zvykl to používat, tak mě ten community day dokonce i víc bavil, i jsem jich nachytal hrozně, hrozně moc, na Farmville Stardustu, prostě všechno úplně v klidu. A musíme se podívat, kolik jsem jich nachytal, protože jako to byl docela mazec. Jo, a teďka se můžete podívat, jak fakt je rychlejší ten fast catch, protože teďka, co nám to nezabralo ani minutu, a chytil jsem jich asi 7. A teďka si chytnu ještě 8. Prostě masakr, jak to letí. Fakt mazec, takže doporučuju, mrkněte na minulé video, ať se taky naučíte, jak používat fast catch. No, kolik jsem jich teda chytil? Tady snajvy a chytil jsem jich 330 jsem jich dneska chytil, protože já jsem předtím, dobře, jestli jsem chytil 2, 3 nebo i 10, ale víc ne. A dneska jich mám chyceno 330, takže takových 320 pokešů jsem dneska nachytal. To je na mě úplně extrém a to jenom díky tomu, že jsem si sednul na lavičku a mezi 4 lůrka a prostě valil jsem fast catche jak úplně šílený. Mazec. No, začínali jsme tady tuhletu epizodu, počkejte, já jsem si to tu poznačil, kolik jsem vám to říkal. 2 miliony 332 tisíc a máme 2 miliony 450 600. Takže to je nějaký krásný 120 tisíc Stardustů pro normálního hráče. Jako jo, vím, že někdo je schopný takhle navalit 500 000 i klidně 1 000 000 za těch pár hodin. Navíc community day nám ještě neskončil, ale od 11 do 3 já si myslím, že za mě pohodička. No a teďka. Jak jsem vám tam ukazoval, že prostě shinyček, 6 po sobě jich takhle přišlo. No a teďka, říkám, skončil mi už poslední Star Piece, 3. hodina, jdu dom. Kolik mi jich popadalo po cestě zpátky? Po cestě dom? Úplně vás zdivě. Shiny a Snivy. Takže tak a ještě. Jo, tady tohle byl poslední a ještě další 4 mi padly po cestě domů. Úplně prostě vás zakrdivě. Tohle byl ten teda poslední. Tady tenhle 58 zase, 458 a 506 zajímavá, jo. Takže tohle to mi popadalo po cestě domů, celkem mám 20, což je můj rekord, já jsem žádný community day nedal víc jak 20 shiny. A prostě tenhle ten community day konečně pokořili jsme magickou 20 a masakr 21, co? Ne, už ne, jako. No ale musíme udělat ještě teda nějaké evoluce. Na to, aby jsme věděli, které vyvinout, tak musíme překontrolovat ty naše PvP některé, protože ty IVčka, co se mi povedly, tam spoustu jich vypadá hrozně, hrozně dobře. Třeba tady tenhle ten je shiny, ale ten asi nebude dobrý na PvP. 2.13.6 162 162 se dá na to, že je shiny, to mě docela překvapilo, to jsem nečekal, že bude tak dobrý, fakt jako. No ale pojďme dál, protože tam budeme mít lepší borce. Tady tenhle ten je taky zajímavý. Aha, tak ten není dobrý. 874, ten se nepoved. Tenhle ten je úplně psycho. Čumte na to, tyhle ty dva jsem chytil hnedka po sobě, já jsem úplně z toho čuměl. Takže 0.13.13, úplně šílený PvP IV. Můžete si typnout, který bude lepší na PvP. Oba dva vypadají absolutně amazing. Jako, toto bude tak rank 3 a toto bude tak rank 5, ne? Tak si můžete tipnout, který z nich bude lepší. Tak teď to jdeme překontrolovat. Takže 0.13.13 a 0.13.13 je 445, ten vyšel blbě. No dobře, tak doufám, že tenhle ten teda bude lepší. A 0.14.15, ten by mohl být dokonce rank 1. To by fakt mohl být rank 1. Ne! Doprčic! Doprčic, ten je derank 90, protože vyjde blbě, 1484. Ne. Doprčic, rank 1 by byl 0.10.15, anebo 0.13.12, anebo 0.11.14, to je první, druhý, třetí. Jaj. Tenhle ten ještě vypadá hezky, ten je taky shiny. Co to je? 3.10.13. 271, ok, to nic. Tenhle ten vypadá ještě hezky. 377, tak ty nevypadáš hezky, nazdar. Máme to docela škoda, že on skáče po velkých číslech, takže on prostě může být, i když vypadá hezky, fakt blbě. Když mu prostě to špatně vyjde, že 30 mu třeba chybí do 1500 a už nejde powerupovat, aby nešel přes. Hele, tady ještě. 0615. 132.
A taky vyjde úplně blbě. 1486. Tenhle ten ještě vypadá úplně... Proč ho nemám označenýho? Ten vypadá taky docela nařechaně. 41515. Ty ses kde vzal? To by jsem přehlídnul. Rank 79. Mazec dneska, absolutní mazec. Že se musíme mrknout na to, že Silveon už je ve hře. Jo, fakt nekecám. Fakt nekecám. Už ho normálně můžeš vidět ve hře. To je v podstatě můj první ne-shiny vyvinutý. No, hej, šílený komodity dneska. 20 shiny. Taky dobré IVčka. Žádné jsem, no jenom na PvP dobré IVčka, žádné se mi nepovedly na raidování, nebo jako 96, 98, stovka, nic takového se mi nepovedlo. Ale to nevadí, protože Serperior je stejně jako na raidy a tak úplně nepoužitelný. Ale je krásný můj nejoblíbenější starter z Gen 5. Prostě úplně masakr, takže tenhle ten byl teda 79, no. No a teď se pojďme podívat teda na toho Espeona. Eevee, jo, vezmeš nějakou Eevee. A když už ji přejmenuješ na Kira. A kdo tady je ten Evolve? Kdo tady je ten Evolve? Toho už poznáme. To je krásný Silveon. What the fuck? Pojď. Do you want Evolve Kira? Ono to nepůjde, že? Počkej, a chci vyvinout vůbec tady tohodle na Silveona? Jakože... Shiny 944? Půjde to? Ne, to nepůjde. Network error, tak to nejde, ale ježiši Maria, já se teď koupím, že by už to šlo. Že by už to šlo, no ale jak můžete vidět, Silveon už je teda jako ve hře v uvozovkách a za chvilku teda už ho možná budeme moct i vyvinout. Shinyček? Nope, já myslím, že 20. 20 úplně mega stačilo. Shinyček? Nope. A poslední? Shinyček? Nope. Hele, vyvinu si tady ještě tohodle. Shiny, candy máme dost. Počkej, tohle jsem ale nechtěl. Já jsem chtěl tu 94, no nic, tak jich vyvineme je všechny. Krásný Servine a ještě hezčí nese Viper, ale ten jiný borec, ten lepší, ten krajší, číst. To je teda obrovský velikán, 338. Tady tohle to byly asi moje nejlepší ajvička, no. 15, 13, 14, jakože nic extra. Tady mám ještě nějakého zahvězdičkovaného, to je co, 099. 780, kámo, tak ty ses nepoved. Tenhle ten je taky. 270, nic moc. Tohle jsme kontrolovali. What the hell, co to popadalo za šílenosti. 13, 14. Rank 178, 1477, tak blbě vyjde. Ježišimara, to tak nasere? To je fakt jako mazec. Tenhle ten ještě by mohl být. Kolik? 2, 15, 8? 534, nic moc. A co tady, tenhle ten, toho jsme nekontrolovali ještě, ne, doufám. 5, 14, 15. Tolik zajímavých kousků, jsou úplně masakra. Rank 61, no, že ten je úplně malutký, ten je úplně maličký. Ale je to rank 61, no. A hezky vyjde, ten vyjde rovnou na 1500. Já mám 952 snaj víkendy. Tak to vyvinem teda ještě tady tohle borce. Masakr. No a legendy man, nezapomeňte se mi poklubit, jak vám se dařilo. Jestli to pro vás byl taky takovej šílený community day, jak pro mě, fakt jsem si to užil po dlouhé době, úplně mega prostě, i když tady tenhle ten shiny už byl shiny, no ale, co? Takže legendy mé, já vám moc a moc děkuju za sledování, mějte se krásně, pište básně, jestli se ti tady tahle ta epizoda líbila. A chci se mrknout i na nějaký další vlog, nezapomeň tam nechat obrovský like, to jako vždycky, ale třeba i subscribe. Serperiore, 159, co s tebou? No a to už bude pro dnešek pak vše. No a jako vždycky, já se s váma uvidím u další epizody Pokémon GO s Prajou. Takže packu, placku, high five, čest!